Součástí výstavy ve Střešovickém muzeu MHD jsou i věci, které by se nedaly považovat úplně za dopravní prostředky. Ale než si ukážeme celou tu zbylou nepojízdnou část výstavy, je potřeba si koupit lístek tady na pokladně. Kromě vstupenek a nějakých klasických propagačních materiálů je zde možné sehnat i různé magnetky, odznáčky, turistické vizitky nebo i třeba lokomotivu Regiojetu, která je v klasické low-cost ceně. Pak tu jsou i nějaké informace k přečtení o zahájení provozu a pak je tu i petřínská lanovka. Tohle je dvojkolízní a tohle motor. V Praze byla i ještě jedna lanovka, dvoukolejná na Letnou. Zde můžeme vidět její model. Následují další historické informace, modílky, tramvají a nějaké cedule. Krom toho je tu pak ale i výstava kontrolérů od různých výrobců různých stupňů. Toto je 7-stupňový od ČKD, 9-stupňový od Pragy, 7, 8 a 9-stupňový od Škodovky. Na cestě k trolejbusům se tyčí jejich označník. A naproti němu stojí za povšimnutí vývoj informačních systémů. Nad mapou současných a zároveň i zaniklých tramvajových tratí visí orientační cedule. A pro nejmenší návštěvníky nebo věčné děti je tu tohle. Od dobových reklamních panelů přes trolejové vedení se dostáváme k budce v Hybkáře. Tyto budky vždycky bývaly u nějakých významnějších křižovatek. A pokud máte pocit, že jste dnes viděli málo označníků, tady jsou dokonce 4 hned vedle sebe, každý je z jiného období. Tak jsme se dostali na konec dnešního videa. Nezbývá, než zavřít dveře a vyrazit vstříc dalším videím. Takže zatím, ahoj.